Dobrý den, vítám vás u zpráv z Orlicko-Ústeckého regionu. V dnešním vydání uvidíte. Českotřebovské gymnázium slaví 110. výročí od svého založení. Oslavy tohoto jubileje již odstartovaly. 42. ročník festivalu pravečků Flanschkron předčasně ukončila nepřízeň počasí. V Ústí nad Orlicí oslavili jubileum akce Město v pohybu týden dobré pohody. Orlicko-ústečtí kriminalisté získali pro boj se zločinem nové pomyslné zbraně v podobě moderně zařízené ohledovny. Ta má odpovídat nejvyšším soudobým standardům. Oddělení kriminalistické techniky územního odboru policie České republiky v Ústí nad Orlicí bylo zástupcům médií představeno na tiskové konferenci. Během ní bylo vysvětleno, čím se 6 pracovníků, kteří nové prostory využívají, vlastně zabývá. Náplní práce kriminalistických techniků je v prvé řadě být součástí ohledání místa činu a konkrétně tam zajišťovat právě stopy a vzorky. Pracoviště, které vzniklo po přibližně 5 měsíců trvající přestavbě, se skládá z foto ateliéru a ohledovny. Technikum má nabízet ty nejlepší možné podmínky pro nakládání se stopami a vzorky. Jsme neměli rekuperaci vzduchu, klimatizaci, takovýhle vlastně sterilní prostředí, neměli jsme germicidní lampu, takže v podstatě teďka pracujeme v naprosto sterilním prostředí, nemůžeme se nějak jakoby nakazit nějakou biologickou nákazou nebo nějakou nemocí a tak dále. Při prověřování trestné činnosti mohou být využity veškeré dostupné kriminalistické techniky. Daktyloskopy, to znamená ty klasické otisky prstů, to je asi úplně typické. Typické jsou třeba otisky po podešvích obuvi, to Sherlock Holmes vždycky hledal lupou. V dnešní době je takový favorit toho hledání, jsou ty biologické stopy, které hodně převládají. Je to možná i tím, že se vlastně modernizuje to vybavení na to ohledávání. Modernizace oddělení, jehož pracovníci zajišťují nepřetržitý výkon služby, vyšla na téměř 3 miliony korun. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Českotřebovské gymnázium slaví 110. výročí od zahájení výuky na škole. Při této příležitosti se různě po městě konají akce, které mají toto jubileum připomínat. Kulturní centrum hostí výstavu fotografií, jejíž vernisáž zahájila oslavy 110. výročí místního gymnázia. Hudební doprovod zajistili studenti. Slova se ujal ředitel školy Josef Menšík a Milana Soukupová, která výstavu připravovala. Návštěvníci můžou na panelech zhlédnout téměř 800 fotografií, které jsou z akcí gymnázia. Reportážní panely jsou rozděleny podle jednotlivých akcí. Panely jsou seřazeny chronologicky od imatrikulace přes Gaudeamus, adaptační kurz, lyžařský výcvik, majáles až po maturity. Nejstarší fotografie jsou z roku 2002, ty nejmladší pak z roku 2019. Je tady téměř 800 fotografií a na našem webu jich je skoro 8000, takže je to dlouholetá reportážní práce, která zachycuje studenty. Autorem většiny fotografií je právě Milana Soukupová. Na zbylých se podíleli ostatní učitelé i studenti. Výstavu můžete shlédnout až do konce června. Páteční podvečer patřil koncertu v malé scéně. Před zahájením uvítal příchozí ředitel školy Josef Menšík. Utíká to velmi rychle. Přijde mi to jako nedávno, kdy jsme slavili kulatou stovku. 110. výročí samozřejmě možná není tak kulaté, ale každopádně si myslím, že si zaslouží oslavit a důstojně připomenout. Koncert byl zaměřený na operní a operetní melodie v podání absolventky gymnázia Jany Ženkové a Borise Prýdla za klavírního doprovodu Ahmada Hedara. Jak už koncert napovídá sám o sobě, tak jsou to vlastně nejznámější, řekněme, árie pro bariton, pro soprán a taky dueta, které jsme byli schopni nějakým způsobem dát dohromady. Zazněly je skladby v češtině, v italštině, francouzštině, v němčině, protože zpěvák musí ovládat aspoň částečně všechny tyto jazyky. Snažili jsme se, aby ten výběr byl pestrý, aby zazněly ty nejslavnější árie, jako je árie Rusalky, Vodníka. Oslavy vyvrcholí v sobotu 15. června v areálu školy. Neděle, letní teploty, prostředí Lanškronské zámecké zahrady a hudba. Tohle všechno si zájemci mohli užít v rámci festivalu pravečků v Lanškron. Ten letošní ale nakonec nabídl také průtrž mračen a úprk diváků i účinkujících.
Lanškrounská zámecká zahrada přednedávnem posloužila jako místo konání pro další z celé řady kulturně laděných akcí. Tentokrát hrála prim dechová hudba. Jsme se tady sešli u příležitosti 42. ročníku festivalu dechových hudeb pravečku Lanškroun. Úvodní koncert přehlídky, která vzdává hold rodákovi z nedalekých Výprachtic, obstarala dechová harmonie Letohrad. Těleso vedené Josefem Pilným do svého repertoáru zařadilo i skladbu Jindřicha Pravečka. My jsme teď nachystali ten jeho rodný kraj, protože si myslíme, že rodný kraj je právě tady v Lanškrouně, nebo přesně řečeno tady kousek od Lanškrouna, že jo, a to je jedna věc. Druhá věc je, jak jsem říkal, pro lidi, to znamená zpívané věci, operetky nebo něco z takového modernějšího repertoáru, jako jsme tam hráli tu jednu rokovou skladbu. Letohradský orchestr vystřídala Severočeská harmonie Štětí. To je velice vyhlášený orchestr, protože ten spolupracoval vlastně přes Labe z Roudnici, že jo, tam byla vojenská hudební škola. Program festivalu počítal také s vystoupením kapel z Kolína a Hradce Králové. Jejich koncert, stejně jako ten závěrečný společný, ale musel být vinou nepřízně počasí zrušen. Uteklo to jako voda. Tato věta platí jak pro předchozích 19 ročníků akce Město v pohybu, tak pro letošní 20. pokračování. To opět nabídlo mnoho sportovních turnajů i koncertů a vystoupení na Mírovém náměstí. Ani ve druhé polovině orlicko-ústeckých městských slavností sportovci nezaháleli. Na atletickém stadionu poměřili síly běžci ve štafetách. Další program patřil tanci. A to jak uvnitř v prostorech jednoho z místních hotelů, tak na Mírovém náměstí. Tam vystoupilo přes 100 dětí z tanečního oboru základní umělecké školy. Pro dnešní vystoupení jsme si připravili 9 choreografií, každá učitelka 3 tanečky. Tanečky a křepčení. Nic z toho nebylo zapovězeno během koncertu skupiny Perutě. Připravili jsme si hodinový repertoár, průřez naší tvorbou, písničky veselé i smutné, spíš ty veselý. Plné nejrůznějších emocí mohlo rovněž být vystoupení kapely Tata Boys. Máme tam výběr ze všech našich desek, co jsme natočili, nebo asi ne úplně ze všech, ale myslím, že to je 14 nebo 15 písní, takový průlet tím posledním, co teď hráváme na koncertech. Skupina Milana Caj se doprovodila čtvrtý den akce k jeho závěru. Páteční dopoledne bylo vyhrazeno pro závody ve šplhu a fotbalový turnaj. Možná i někteří z účastníků těchto klání později dorazili na Mírové náměstí. Se svou kapelou se tam vrátil Karel Kahovec. My jsme tady už byli v roce 2004, skvělý, 2012, super, a já si myslím, že publikum v Ústí nad Orlicí je naprosto úžasný, brali naší muziku, a což je dokonalý, a to je pro nás velký dárek. Dárkem mohl být pro zaplněné náměstí koncert skupiny Queenie. Ta má totiž poslední dobou velmi nabitý program. My už jsme v loňském roce odehráli cirka 150 koncertů. Letos jsme si řekli, že chceme odehrát méně, protože je to skutečně velice náročné. A my už jsme teď ve fázi, kdy jsme asi měsíc, dva, možná tři měsíce už jsme kompletně vyprodaní. Pátek se přehoupnul do soboty a byl tu poslední den akce. V jeho rámci si pro svá ocenění přišli nejúspěšnější sportovci. Na pódiu je následně nahradila skupina Pony Express, kterou vystřídali kapely Adele Tribute Show a The Pink Panthers. O slovo se přihlásil starosta města Petr Hájek, který zhodnotil jubilejní 20. ročník. Oslavili jsme ho určitě důstojně a k tomu důstojnému oslavení přispělo nádherné počasí. Opakuju to každý rok, že venkovní akce jsou na počasí závislé, nám počasí klaplo bez deště, bez kapky deště, takže spokojenost. Spokojeni byli také mnozí zástupci veřejnosti. Jo, bylo to všechno pěkný. Já jsem si to určitě užila, já jsem tady byla každý den. Adele byla určitě nejlepší, to jako určitě. A jo, bylo to parádní, možná i lepší než minulý ročníky. Shadows Band se mě líbil, a pak ta Adele. A prostě všechno. Je to pěkná akce. S programem jsem spokojený, byly tady jako zajímavý kapely a těším se na Support Lesbians. A právě zmiňovaná formace byla tou poslední, která v rámci Města v pohybu 2019 vystoupila. Oh,
Definitivní tečku za letošním ročníkem Orlicko-Ústeckých městských slavností udělal Ohňostroj. A máme tu sport. Andrlův Chlum u Ústí nad Orlicí hostil další pokračování soutěže Ohnivá rozhledna. Nejtvrdším hasičem se stal úřadující mistr republiky a Evropy v TFA Michal Brousil. Ten si hravě poradil i s novinkou letošního ročníku. Nedaleko Ústí nad Orlicí se konala další soutěž v požárním sportu. Tentokrát se jednalo o královskou disciplínu zvanou TFA, tedy nejtvrdší hasič přežívá. Na start orlické rozhledny na Andrlově Chlumu se postavilo celkem 30 závodníků. Jedná se o 12. ročník ohnivé rozhledny. Soutěží zde všichni soutěžící, nejlepší soutěžící z celé České republiky, nejlepší hasičtí borci. Počínání dobrovolných i profesionálních hasičů, mezi nimiž nechyběli ani medailisté z republikových či evropských šampionátů. Pionátů sledoval také hejtman Pardubického kraje Martin Netolický. Máme i poměrně hodně nástupců Lukáše Nováka, takže já mám radost především z toho, že u nás v Pardubickém kraji hasiči jsou opravdu v dobré kondici a že je to dobrá zpráva samozřejmě i pro obyvatele našeho kraje, že jsou v dobrých rukách. Zmiňovaná dobrá kondice byla prověřena na 4 stanovištích. Na prvním z nich soutěžící museli provést několik úkonů s hadicemi. Druhý úsek byl zahájen na hammerboxu, kde bylo třeba 80krát udeřit do jeho konstrukce. Následně na závodníky čekala asi nejméně oblíbená disciplína. Je to těžký celkově, ale nejtěžší bych řekl, že je druhý úsek, protože ta figurina váží 80, no má údajně váží 80 kg, ta to má snad 85 kg a je potřeba ji pořádně chytnout. To nejtěžší byl asi druhý úsek, kde byla figurina, ta byla teda hodně zákeřná, hodně těžká. Čekal jsem o to, že to bude lehčí. Na stanovišti číslo 3 zúčastnění předvedli výstup na plošinu, na kterou měli za úkol vytáhnout břemeno. Vrcholem celé soutěže bylo zdolání více než 180 schodů vedoucích na rozhlednu. Letošní ročník tohoto klání však přinesl změnu v tom, že se celý závod neběžel takzvaně na jeden zátah, ale byl rozdělen do jednotlivých bloků. Možná se mnou kluci nebudou souhlasit, mně se vždycky líbilo, když to bylo v kuse. Jo, mě víc vyhovuje, když je to v jednom zátahu, protože ten závod trvá 5 minut a je to, když to řeknu, odboucháno. A myslel jsem, že to bude lehčí a ono to je víceméně těžší. No. Takže zase člověk musí trošku přemýšlet nad tím, jak rozvrhne ty síly. No. Ale jinak špičkový závod. Spokojen mohl odjíždět nejen Zdeněk Král, ale především Michal Brousil. Ten se před Pavlem Kouříkem a Michalem Přecechtělem stal vítězem Orlické rozhledny 2019. Ještě se podíváme, jaké počasí nás čeká v nadcházejících 5 dnech. Z dnešních zpráv je to vše a my se na vás budeme těšit opět v pátek. Naschledanou.